Bývalý hotel na náměstí Jana Marka Marku v Lanškrouně byl místem slavnostního zahájení 0. ročníku akce Lanškrounské dvorky. Ty byly v tento den zpřístupněny veřejnosti. Najdete sochy, najdete obrazy samozřejmě, fotografie, něco od železa, něco od dřeva. Je potřeba poděkovat organizátorům, že Lanškrouňáci a nejenom oni mohou nahlédnout do prostoru, které úplně jen tak nejsou k nahlédnutí a jsou celý rok uzavřené. To byl i případ zašlého hotelu Slávie. V místnostech se vyjímaly díla několika autorů. Dáváme prostor místním, vyzvali jsme na základě toho, koho známe, o kom víme, že tvoří, aby přišli, přinesli a ukázali svá díla. Ale obrátili jsme se i na kamarády mimo Lanškroun. Jedním z nich byl Jiří Fikej z Ústí nad Orlicí, který přispěl fotografiemi. Ze stejného města pochází také Bohuslav Jirgle. Mám tady 12 obrazů, je to všechno akryl a krajiny a kytky. K obdivování byly dřevěné sochy místního řezbáře Bedřicha Šilara. Kromě dvorku byla otevřena i pivovarská zahrada s básněmi, sochami či fotografiemi. Fotografie zdobily i dvorek na Valech. Pocházely z cest. Kdy hledám určitý detaily, které mě něco připomínají, něco evokují a tvarově, světelně, ale hlavně tvarově, tak můžete nalézt určitý věci, které jsou si podobné a přesto jsou úplně jiný. Další oušťák Adam Langer přivezl různé kovové sochy, které byly rozmístěny na několika dvorcích. Je to hodně pozitivní pro město Lanškroun, když ožije takovouhle trošku alternativní kulturou. Je to malá kultura. Součástí prohlídky se stalo krátké představení autorů a jejich děl s hudebním doprovodem. Pořadatelé hledali inspiraci v Kladně nebo Chebu. Jednou nebo dvakrát to proběhlo v Litomyšli. Určitě tyhle ty dvorky se dělají v Táboře a v jiných městech. Tak jsem zkusil, že to přivezeme i do Lanškrouna. Strašně se mi to líbí, i když člověk zatlouká hřebík, jak padá omítka na vás, ale jinak to je v pohodě. Mně se to strašně líbí. My podobnou akci známe z Blatný. Tam fungují taková víkendová akce, to je, tam fungují ty dvorky taky, různý prostory, vnitřní, vnější. Celkem svá díla, kterých se sešlo přes 100, představila více jak 20 autorů z Lanškrouna a okolí. Otevřeno bylo zhruba 10 dvorků, 2 zahrady, 1 průchod, skleněná kostka a bývalý hotel.